milí rodinní příslušníci. Jménem ženského pěveckého sboru Akordum vás srdečně vítám na tradičním adventním koncertě letos benefiční. Těší nás, že jste se dnes přišli vychutnat atmosféru adventu a radost hudby a společného stylu je právě to, co nás spojuje a my jsme neskutečně rádi, že můžeme dnes před vámi vystupovat. Právě zazněly tři vánoční koledy, Dávka u kolébavka od Jana Jakuba Ryby, Volek a oslík, to je francouzská lidová koleda, a nakonec vánoční Roztomilost od Adama Michny z Operovic. Sbor Akordu v Užíměvsi působí již 7 let a reprezentuje nejen v Užíměvsi, ale i po celé České republice. Například zítra vyrážíme do Týnce nad Labem. Náš sbormistr Ondřej Kunovský vystudoval dirigování a skladbu na Pražské konzervatoři. Od roku 2019 studuje na hudební fakultě Akademie muzických umění v Praze. Pod Ondrovým odborným vedením se my jako sbor zlepšujeme a za to ti Ondro patří obrovské díky. Další dík patří samozřejmě městské části Praha 22 a domů UM za jejich podporu. Dnešní koncert, jak už jsem řekla na začátku, je benefiční. Výtěžek z dobrovolného vstupného věnujeme třem znevýhodněným rodinám z Užíměs. Vybrané tři rodiny řeší aktuálně tíživou situaci. V těch nejvypjatějších chvílích je rodina jako instituce v ohrožení, stává se z ní bohužel nefunkční rodina a doplácí na to děti, které sami většinou nic nezavěděly. Bez pomoci jsou všichni ztracení. Přitom někdy stačí málo, například nevelká finanční částka nebo odborná rada. A pro každého z nás je to dnes drobný, dobrý skutek. Dohromady potom v celku to může být tak rozhodující věc, jestli ty rodiny ustojí nebo neustojí právě tu živou situaci. Pomocnou ruku nabízí sociální odbor městské části Praha 22. Ve spolupráci s ní dnes večer každý z nás pomáháme. A já mám tu čest uvítat mezi námi i paní magistru Žaludovou, vedoucí sociálního odboru městské části Praha 22. Vítám vás. Dobrý večer, já bych vám chtěla popřát krásný klidný advent a moc vám poděkovat za vaši laskavost a dobrotu a přeju vám krásný zážitek tady umělecký. Děkuju, hezký Vánoce a děkuju vám. Hlavní bodem programu dnes je Česká mše vánoční, neboli také Dejný střed od Jana Jakuba Ryby. Premiéra této skladby byla před 225 lety v kostelové svatém Rožmitále a je nyní již neodmyslitelnou součástí českých Vánoc. Dnes si budeme moci vychutnat hlasy solistů, jmenovitě soprán Karolina Debeníčková, alt Kateřina Fogilová, tenor Jan Hájek, bas Adam Born a v doprovodu varhan uslyšíme Lukáše Dvořáka. Přizvali jsme také ještě hudebníky z hudební a taneční fakulty Akademie muzických umění v Praze a z Pražské konzervatoře. Dále pak máme hosty ze spřátelených sborů a další nadšence pro Vybovku. Česká mše vánoční se skládá celkem z 9 vět. Případným potleskem nás můžete potěšit na úplném závěru, čili na konci poslední 9. věty. Já vám přeji krásný zážitek a nádherný adventní čas a potom vyvrcholení štědrým dnem a vánočními svátky. Děkujeme